nechápu, kdo si chtěl ušetřit práci, kdo dostal za úkol roznosit letáky po luži a místo toho se to válí v luži. Je tam aktuální datum, aktuální místo vyhozený za paletínem. Takže kdo má za úkol roznášet letáky po luži a místo toho to hází do lesa, místo aby to hodil do konťasu. Ať teda se vysere na tu práci roznášet to po luži, to nám nevadí. Ale nám vadí, že tady to někdo hází do luže, do lesa, za paletínskou kapli. A těch lidí, co mají za úkol roznášet po luži letáky, není tolik. Víme o vás. Takže otázka času, než se k vám dostane tato zpráva a bafnem si vás. Víme, na koho se obrátit. Takže tak, pozdravujem.